Takže čauko, moje meno je Veceat, vítam vás u prvého let's playa z hry Shakes and Fidget. Chcem to naštvať, to je moje prvé video a chcem to naštvať asi novú sériu. Vidíte, sme na mojej postave Králek 46, celkom dobrá postava. Ak sa to dlho nehrá, takže quest, takže niečo to asi bude zmeniť. Nejak máme jednu hubičku, len proste neviem, kde to dať, ale inteligence, síla 68. Ja mám síl menší, ale mám tady výdrž, co si hodně víc, jsem si to čara obchodu. Je to elík na výdrž. Co jsem myslel do areny. Zlouším. Je to nějaký slabší level. Který nám vyhovuje, to je tam buzina. Zautočíme na něho moc. Kamoško! To byl hodně těsný. A teď skoupíme tento elík. Takže to nám nehodí. 70. Můžeme tam normálně jít a já bych teda šel. Rychle hodíme na sebe. Lepší to, že to na hovno. Takže jsem tady inteligenci. Zkusím podzemí, tady jsem podzemí, jsme nebojovali. Já už mám první podzemí dávno, tady mi chýbá, tady to je slávy. Takže jsme mohli dát tí holomek. Jednou měl pouze 5000, ale to jakož to. Jinak co bych chtěl zmínit v dalším let's play. Se podíváme na další postavu. A budeme vlastně na nový postavě, to je taký privítavok do tejto hry. A ja som vlastne chcel urobiť iba toto. Takže všetci, čo proste je to dosť krátký let's play, takže je to proste iba úvod do tejto hry. V ďalším videu rozhodne proste tak povedať, v ďalším videu proste sa vytvoríme novú postavu a budeme na nej hrať. Platí? Celkom dobre.